Po dosednutí na plochu letiště srílanského hlavního města Colomba a následném únavném přesunu nočním taxíkem na jih ostrova začíná naše putování po Srí Lance v přímořském Tangale, v místě jako vystřiženém z katalogu cestovních kanceláří. Byť značně znaveni úmorným celodenním a celonočním cestováním, víme, že není čas ztrácet čas. Takže hned po ubytování ve stylových plážových chatrčích následuje přesun pro vlastní motorové dopravní prostředky, s nimiž poté strávíme několik dalších poznávacích dnů. Po vyřízení formalit vyrážíme z půjčovny, zapůjčené skútry plníme pohonnými hmotami a rychle přivykáme levostrannému silničnímu provozu a také největšímu nebezpečí místních silnic. Prastarým, pekelným, hranatým autobusům, které jezdí vždy velmi rychle a vždy a všude mají přednost. Seznamovací jízda dopadla dobře a odměnou nám byl zapadlý plážový bar, kde jsme byli jen my a pan domácí a jeho pár výtečných ovocných drinků. Ranní rybí trh v Tangale. To se prostě musí vidět. Záplava pestrobarevných rybářských lodí a loděk, sehraný koncert místních rybářů, právě se navrátivších z moře s nádržemi naplněnými během několika denní plavby až po okraj. Fascinující obchodní cvrkot na ploše místního přístavu a hromady opravdu nádherných rybích kousků. Z těch ryb vám oči fakt přecházejí. A samozřejmě kam dále, než na místní tržiště. Není nadmístní tropické ovoce. Vždy čerstvé a vždy výborné. A vše za pár korun, tedy vlastně rupí. To se u nás v Evropě prostě takhle pořídit nedá. A pak už vyrážíme na několikadenní motookruh jižní části ostrova. Moc hezké místo je přímořská Nilovela a i známý ikonický Blue Beach Island, neboli ostrov Modré pláže, který ale i přes svůj název ostrovem vlastně není. S pevninou je totiž spojen úzkou písečnou šíjí. Ale skvělé místo. Tropická exotika se vším všudy a moře skvělé a teplé. To jsme ještě ale netušili, že i když jsme tu teprve druhý den, tak tady to je naše poslední koupačka na Srí Lance. Protože pak jsme totiž na pobřeží buď už nebyli, anebo když už jo, tak nám buď pršelo, anebo nás velké vlny do vody prostě nepustily. Vlastní, tedy vlastně vypůjčený skútr, ten vám dá svobodu. Dostanete se do míst, kam vás cestovní kanceláře nevezmou. Uvidíte pravou tvář země, poznáte místní život takový, jaký opravdu je, potkáte skutečné domorodce a ti vás většinou vidí rádi. Další městečko na jižním pobřeží Srí Lanky je Talala. A místní rybáři zase trochu jinak. Je docela legrační, jak jsou si tady ty názvy místních městeček podobné. Tangale, Nivela, Talala, Dikwela. Naši výpravu tentokrát plánoval a organizoval Čenda. A povedlo se mu to parádně. A všechno dopadlo na výbornou. Pár věcí to ještě ale vyniká. Podařilo se mu domluvit výlet na moře s místními rybáři. A zašnorchlovat si mezi barevnými, skoro akvarními rybkami, ale především s opravdovými mořskými želvami, tak to se vám na Bezdrevě opravdu asi nepovede.
No, a že se nepodařilo k tomu ještě navíc chytit nějakého toho vlastního tuňáka, tak to už vlastně vůbec nevadí. Výprava na moře dopadla dobře, takže po návratu opět sedáme na své motocykly a jedeme ještě mrknout na nejjižnější cíp ostrova, což je městečko Dondra se svým ikonickým majákem. No jo, a ta Srí Lanka ale není jenom zalitá sluncem. Achčie. Deště jsme si pak i v dalších dnech užili nečekaně dost. Dondra je docela hezké místo. Co je zajímavé je, že když byste vyrazili od tohoto zmíněného majáku na nějaké loďce přímo na jih, pak byste bez zastávky dojeli po hodně dlouhé době až do samotné Antarktidy. Indický oceán je tu obrovský, rozlehlý a kromě několika nepatrných bezvýznamných ostrůvků mezi tropickou Srí Lankou a zamrzlou Antarktidou všude jen samá voda. Tak ještě jedna noc na pláži v Talale a jede se dál. Tentokrát směr vnitrozemí. Naším dalším cílem je tropický národní park Sinharaja. Projíčka srílanskou krajinou a přírodou, místními vesničkami a městečky, to je prostě zážitek. A k obědu místní specialitky v pouliční jídelničce, do které chodí jenom místní. Tak to máme nejraději. A v městečku, kam nějaký ten Evropan zavítá velmi výjimečně. A zase trochu toho deště. Ani nemá cenu si někam skovávat. Prostě pončo na sebe a jede se. Velká výhoda je to, že je tu pořád teplo. A i když trochu zmoknete, tak se do vás zima nepustí. A jízda na motorce je pořád docela příjemná. Až na to mokré a tudíž i blbě průhledné plexy na helmě. A je to zapadlo. A zase ta krajinka. Čím více se blížíme do cíle dnešní cesty, tím je vše ještě krásnější, zajímavější, barevnější a pestřejší. Být stále upršené. A ubytování v samém srdci národního parku vše ten den vrcholí. Výhled z terasy místního homestay do údolí je nepopsatelný. Druhý den nás čeká trek do jednoho z údolí parku Sinharaja. To asi nic nepojede, ne? Když tady jsou ta smečka. V poslední osadě před vstupem do národního parku se potkáme s Amilem, naším místním průvodcem a velkým sympatiákem. Než se vtopí do džungle, tak je potřeba boty pořádně namazat silným solným roztokem. Ochrana proti všudy přítomným pijavicím. A funguje to. Co na tom, že vám ta proslená obuv pak už do konce vašeho pobytu na ostrově nikdy pořádně neuschne? Přestože se většinou snažíme cestovat po vlastní ose a na vlastní pěst, pak někdy se průvodce opravdu hodí a vyplatí. Jenom místní znalec vám totiž ukáže to,
čeho byste si v místní divočině většinou sami nevšimli. A současně vás vždy i poinformuje o stupni nebezpečnosti, případně jedovatostí toho kterého konkrétního místního tvora. Krásná túra pravou tropickou divočinou. Na výletě vyhládne a to je potřeba nějak vyřešit. Pravá chvíle pro Františka, který svou mírně přidrzlou otázkou na možnost zajištění nějakého toho stravování zařídil pozvání přímo k rodičům našeho průvodce. Neuvěřitelný zážitek. Domácí oběd po Srílansku u lidí, s kterými se sice nedalo domluvit jinak než rukama, případně nohama, ale byli z nás nadšení a úsměv střídal úsměv. Krásné setkání. A to jídlo naprosto fantastické. Tak co, kámo? Ty jsi taky dostal pecku, ne? Čeká nás další přesun. Z jednoho národního parku do jiného. Ze Sinharaje do Udavallawe. Na safari a místní slavy. Když se přesunujete po vnitrozemí Srí Lanky, nelze říci nic jiného, než že i cesta je prostě také cíl. Velice brzké ranní vstávání se vyplatilo. Sloni byli. A zpátky na jih moři. Snad tam to ještě bude méně. Pasáček, jo. Drže. Tudy, jo, dobře. Podařilo se. V Tangale neprší. A je i docela hezky. Asi jsme tomu přece jenom ujeli. Krásný podvečer. A večer. To místní univerzální pivko, sice nic moc, ale my jsme za něj i tak rádi. Sedí. Krásně. Zdravá snídaně, jak jinak, než na místním tržišti. To je nějaká papája, ne? Potom ještě trochu užít atmosféry pravého místního autobusového nádraží, plného těch jejich pestrobarevných hranatých oblud. A poté už přesun do vnitrozemí. Další zastávkou je slavná Ela. Město uprostřed hor a nekonečných plantážích plných slavného ceylonského čaje. Tak bye. Město sice poměrně rušné, v podstatě turistický kolotoč, ale hned za bránami města začíná přírodní a krajinářský ráj, něco neskutečného. Wow. Jeden z hlavních důvodů, proč je Ela plná turistů z celého světa. Slavná čajová železnice a ikonický 9obloukový most. No pravda, poněkud přeplněný.
Ale kdo by tu nebyl, jako by ani nebyl na Srí Lance. Co? Záchody. Záchody, jo. Vlásy, vůbec nějaký ty Ela je zvláštní místo. Mísí se zde nádherné přírodní scenérie, poměrně znatelná chudoba místní a naproti tomu umělé, nablízkané, barevné a přesvícené centrum města, vytvořeného vlastně pouze pro potřeby turistů. Vypadající tak trochu jako kdysi slavná ostravská stodolna. V okolí El je určitě co k vidění a projet si jej, to je určitě dobrý nápad. A jak jinak, než opět na skútrech z místní půjčovny. Kromě opět a stále fantastické krajiny je velmi dobré vidět i provoz nějaké té pravé ceylonské čajové manufaktury. A jedna taková v blízkosti El je Uva Halpevate Tea Factory. Továrna na zpracování skvělého místního čaje. Pro Evropana určitě velký zážitek. Provedou vás celou fabrikou a vše velmi pečlivě ukáží a vysvětlí. A ty bosé dámy, pilně pracující v místním provozu, se na vás pořád usmívají. Přitom jejich život není vůbec jednoduchý. A ta práce, ta je teda spíše opravdu pro chlapy. Barevný nafukovací balónek. Nic nestojí, nic neváží a přes ty malé místní prcky vám otevírá dveře k domorodcům. Další, co v okolí Eli určitě stojí za návštěvu, je buddhistický klášter Mahave v Naha. Nejhezčí, který jsme na Srí Lance viděli. Doslova na dohled od čajové továrny, jen přes jedno velmi hluboké údolí. Afriky ne, přijde možná. Mají na ty kuši, ale... ලස්සන පින්වන්ත දැනට එන්න ඔබටත් යම් වාසනාවක් තියෙනවා. ඉතින් එවැනි වාසනාවක් ගැන් පූජාවට පුළුවන් හැටියට දායක වෙන්න. අපේ කාර්යාලයක් තියෙනවා අස්පි බලන්න ඔය දහම උත්සාහ කරන්න. හැම දිනම වාසනාවක් ලැබේවා. තිරුවන් සරණයි නමෝදාය. Turistických lákadel bylo už dost. A je potřeba vyjet do normální Srí Lanky, mezi běžné venkovany a do normálního místního městečka.
Nenadarmo se mezi cestovateli říká, že nejhezčí je to tam, kde není vlastně vůbec nic. Protože tam většinou najdete normální život normálních místních lidí, který není ovlivněn nutností produkovat turistické zisky. Pak už pryč z Ely, a jak jinak, než onou slavnou čajovou železnicí a jejím nejhezčím úsekem mezi Elou a Kandy. Ano, toto je sice ještě hodně turistické, ale ten zážitek za to stojí. Uvidíte krajinu a přírodu v celé své kráse. A byť cesta trvá poctivých 7 hodin, tak z toho, co venku utíká okolo vagónu, nejde spustit oči. Vlak projíždí dechberoucí krajinou centrální Srí Lanky a koleje vedou přes několik vegetačních pásem. Za okny vagónu se střídají nekonečné bujné čajové plantáže, husté lesy, malebné vesničky i dramatické horské průsmyky. Tato trať bývá označována za jednu z nejkrásnějších železničních tratí na celém světě. A my můžeme potvrdit, že je to pravda. Dorazili jsme do Kandy. Hned u nádraží nás to cuclo do místní tržnice. Tržnice jsou vždy zajímavé, kdekoliv na světě. Pokaždé je to specifický svět, kde to vždy žije tak nějak po domácku. Hodně vám to napoví o způsobu života a kultuře toho kterého národa. Koupíte tu skoro všechno a uvidíte a ochutnáte mnoho zajímavostí a neobvyklostí, s nimiž se ve většině Evropy určitě nepotkáte. Kandy je hezké město. Po hlavním Kolombu druhé největší město Srí Lanky. Je to tu hodně živé, ale současně i takové původní. Kdysi bylo hlavním městem Sinhálského království, které v roce 1815 podlehlo Britům. Dnes je to hlavní město regionu Vysočina, leží u velmi hezkého jezera a je obklopeno horskou džunglí. Za návštěvu určitě stojí jedna z nejvýznamnějších památek celé Srí Lanky. Chrám Buddhova zubu, který ukrývá jednu z nejposvátnějších relikví, Buddhův zub. Tady jsme sice neviděli. A návštěva chrámu byla i tak ohromující zážitek. Naše výprava se chýlí ke konci, takže znovu na vlak a vydat se na poslední část našeho putování po ostrově. A tou je přes zpět do místa, kde to všechno začalo, tedy do hlavního města Kolomba. Podvečerní Kolombo nás přivítalo podivně ponurou a stísněnou atmosférou. Lidu prázdné, potemnělé ulice
takřka bez života. Jen na místním tržišti se ještě něco málo dělo. Vypadalo to tu opuštěně, ušmudlaně a poměrně nebezpečně. V podstatě pustoprázdno, téměř nikde nikdo. Alespoň nádherná stavba červené mešity trochu mírnila naše poměrně nepříjemné pocity, které jsme měli ze samotného centra večerního hlavního města. Druhý den bylo naštěstí vše už jinak. Město se probudilo do nového dne a vypadalo to, že vše bude v pořádku tak, jak se na správnou metropoli sluší a patří. A nám až teď docvaklo, že včera byla neděle a oni ten den pracovního klidu, ti Srí Lanci, prostě dodrží poctivě. Průchod několika těmi hranatými, prastarými, barevnými dopravními obludami jsme si na místním autobusem nádraží odpustit prostě nemohli. Akorát ale jediný, co jsme takový byli, co jsme dělali. Tvoje humosty, jako už jako je rok. Říkají si, jak je pěkně čistá. Chlouba Colomba, ikonická a majestátní věž Lotus Tower, dosahující výšky 365 metrů, byla v době svého otevření v roce 2019 nejvyšší stavbou Jižní Asie. Věž je nádherná stavba, kterou vidíte z téměř každé části hlavního města, a to i v noci, kdy se zbarvuje do mnoha různých barevných proměnlivých dekorací. Asi není potřeba dodávat, že návštěvu věže nelze než doporučit a výhled na metropoli je z výšky 215 metrů opravdu impozantní. Ono jinak to samotné město je v podstatě hodně podobné dalším velkým městům jižní a jihovýchodní Asie. Supermoderní centrum s vysokými mrakodrapy, podobné americkým velkoměstům, obklopené původní zástavou okolních obchodních ulic, které pak dále postupně přechází do normální, velmi rozsáhlé obytné zástavby, plné velmi prostých až chudinských domů, domků a chatrčí. A k tomu samozřejmě všudy přítomné místní svatostánky. Hello.
Krásná. Když jsme na konci. Poslední západ slunce nad Indickým oceánem slavnostně stáhnu srílanskou vlajku a tím náš příběh o putování po nádherném ostrově definitivně končí.